Teraz u dalšího výkladu mě líbí a spolu se podíváme, co vás čeká v červnu. Tak jo, jdeme na to. Hodně věcí budete dělat na vědomý úrovni, protože spoustu věcí vám bude docházet. Hlavně si více uvědomujete svoji hodnotu a to, čemu vy ve svém životě opravdu dáváte přednost, co je pro vás opravdu klíčový a pro vás celkově ve vašem životě to nejdůležitější. Nebudete nesmyslně vkládat energii tam, kde se vám to žádným způsobem nevrací. Nechcete se na tom vysilovat, nebudete se na tom vysilovat a s lidma, se kterými si nemáte co říct a místo toho, abyste jim to věčně vysvětlovali, proč, co, jak, protože vy už jste z toho unavený, protože některým lidem máte pocit, že jste řekli úplně, ale absolutně všechno a stejně nějakým způsobem ty lidi to zazdí, neberou to na vědomí, neváží si vás a tam vy do takovýchhle věcí nebudete vkládat svoji energii. Nechcete se kvůli tomu hádat, nechcete se na tom vysilovat a hlavně ani nebudete. Tím, že si více uvědomujete, co je opravdu pro vás důležitý. To, co děláte pro jiný lidi, začnete dělat i více sami pro sebe. Proto, aby vám vnitřně bylo dobře. A více, aby byste byli ve svém životě spokojení a opravdu šťastní. Svýho štěstí a toho pocitu, vy se nebudete chtít vzdát a hlavně, proč byste to měli dělat kvůli nějakým věcem, se kterým vy stejně nehnete, protože vy jste totiž taky hodně nějakou odpovědnost za nějaký lidi, jak jste to s nima prostě mysleli dobře. A ty lidi to prostě zazděli a všechno. Tak tam se nebudete vysilovat. Tím, že si uvědomujete svoji hodnotu, tak to i tím lidem a svým okolí celkově budete dávat jakoby najevo. Pro vás pozitivní slova smyslu, že dokážete bez nějakého strachu, bez nějakých úzkostních, u někoho mi to vyjíždí až jakoby takových jakoby obav, a to já nemůžu udělat, protože to si o mě pomyslí ostatní lidi a já budu vypadat jako sobec a nebudete jet v takových těch starých systémech, ve kterých jste jakoby jezdili několik let zpátky. Tím, že se vyvíjíte a jdete správnou cestou, tak spoustu věcí budete právě s nadhledem. Do nějaký situace ve svém životě už máte úplně uzavřený a vyřešený to, že některý lidi to tak nemají. A tam jste jim právě chtěli pomáhat. Omlouvám se. Tak nebudete se na tom vysilovat. Ještě více tímhletím nějakým lidem budete dávat jakoby hranice. Důrazně. Ale bez toho, aniž byste tam ztráceli svoji energii, budete více
realizovat své plány. Tím, že jsem v nějakých věcech více zásadový, ještě víc, než to byly před několika. U někoho jsou to měsíce, u někoho jsou to dny, u někoho to může být jaky. Každý to samozřejmě máte nastavený tak trošku jinak, proto to tady zmiňuju. Tak bez toho, aniž byste se vzdávali pocitu radosti. Svý vlastní, ale. Nebudete už dělat tolik věcí, aby to bylo na úkor vás samotných. A to je velice pro vás taky dobře. Taky pozitivní zpráva. Necháte si do svého života jakoby zasahovat. Máte proto své určitý důvody. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.